Je teplé letní odpoledne. Pracovitý transformátor si spokojeně bzučí do sítě, když najednou. Jeho poklidnou atmosféru přeruší přijíždějící kombajn. Ten jakoby náhodou chystá zlomyslnou lumpárnu. Počkejme si schválně, co se bude dít. Optimus Prime. Nevíte, jak to ten kombajn udělal? Nevadí, ve videu si odvození a fyzikální podstatu náhradního schématu transformátoru podrobně vysvětlíme. Ještě než začneme s výkladem, bylo by fér odpovědět si na otázku, proč vlastně náhradní schéma potřebujeme. A potřebujeme ho vůbec? Vezměme si třeba takový přenosný teplomet. Jak bychom jej v reálném světě popsali? Je to krabice s hezkým designem, která má ventilátor a fouká na nás teplý vzduch. No dobře, ale jak by ji popsal elektrikář? Toho přeci vzhled a konkrétní provedení nezajímá. Ten chce vědět, jak dimenzovat přívod. Asi by řekl. Je to spotřebič, který při napětí 230 V odebírá proud 10 A. Fajn, ale jak zjistíme činný výkon, nebo jak by se tato kouzelná krabička chovala při jiném napětí? K tomu nám slouží právě náhradní schéma. Teplomet se ve světě elektrických obvodů dá chápat jako rezistor, který když připojíme ke konkrétnímu zdroji napětí, je snadné zjistit jeho proud i tepelný výkon. Stejně tomu i u transformátoru, jen jeho náhradní schéma trochu složitější. Vždy se jedná o dvojbran, nejčastěji T článek, ale můžeme odvodit klidně i P článek, který se chová elektricky stejně jako svoje fyzikální předloha. Na úvod předpokládejme ideální bezestrátový a bezrozptylový transformátor, vynutý na ideálním jádře s nekonečně velkou relativní permeabilitou. Jeho primární a sekundární vynutí má N1 a N2 závitů. Prozatím úplně vynechme zátěž, tedy transformátor pracuje na prázdno. Budeme uvažovat zdroj s harmonickým napájením, konkrétně s kosinovým průběhem. Ostatně za chvíli uvidíme proč. Zdroj je připojen k ideální cívce, proto se proud procházející primárním vynutím musí za napětím spožďovat o 90 stupňů. Dostáváme tedy sinusový průběh. Tento proud vytváří v jádře magnetický tok, který někdy také nazýváme tokem indukčním. Ten je s proudem primárního vynutí ve fázi, jeho průběh je proto též sinusový. Střídavý magnetický tok indukuje napětí do sekundární cívky a protože jeho velikost určujeme ze záporně brané derivace toku podle času, jeho průběh musí mít tvar záporného kosinu. Primární a sekundární napětí jsou proto v protifázi. Jelikož jde o transformátor ideální, někdy též zvaný matematický, napětí indukovaná jsou zároveň svorková. Pro další odvození bude přehlednější přejít od okamžitých hodnot napětí a proudů k jejich fázorům. Věřte mi, že si tím situaci jen ulehčíme. Nyní veličiny na primární i sekundární straně reprezentují fázory, jejichž vzájemné fázové posuvy zachycuje obrázek dole. Jako další do hry vstoupí zátěž. Pro jednoduchost uvažujeme ideální odpor. Díky tomu může začít protékat proud i sekundárním vynutím, který v jádře vytváří vlastní magnetický tok Φ2H. Ten se s magnetickým tokem Φ1H, tvořeným primární cívkou, vektorově skládá v jeden společný tok Φ H. Už Heinrich Lenz ukázal, že indukovaný elektrický proud v uzavřeném obvodu má takový směr, že svým magnetickým polem působí proti změně původního magnetického toku. Ani tady tomu není jinak. A tak s ohledem na uvažovaný směr vynutí sekundární cívky a reálný charakter zátěže musí oba proudy I1 a I2 téci ve fázi. Ve fázi je též primární napětí, to sekundární má stále vůči primárnímu fázový posuv 180 stupňů. Jen doplníme, že změnou smyslu vynutí sekundární cívky bychom museli fázory U2 a I2 pootočit o 180 stupňů. Z hlediska principu se ale nic nemění, takže nás to vůbec nemusí vzrušovat. Co je ale zajímavější, je vliv počtu závitů. Indukované napětí v jednom závitu umíme spočítat pomocí derivace toku podle času. Jednotlivé závity vynutí jsou řazeny sériově, proto s rostoucím počtem závitů poroste též indukované napětí. Prozatím uvažujeme bezestrátový transformátor, proto zdánlivý výkon na vstupních svorkách, můžeme říkat příkon, musí být stejně velký jako zdánlivý výkon na svorkách výstupních, nebo také na zátěži.
Pokud nám tedy na sekundární straně s rostoucím počtem závitu stoupá napětí, pak musí úměrně tomu klesat proud. Nyní nám nic nebrání tomu, abychom zavedli převod transformátoru. Značme ho klidně malým písmenem P. Rozhodující je poměr závitů primárního a sekundárního vynutí, tedy máme P je rovno N1 ku N2. Řekli jsme, že napětí je úměrné počtu závitů, tedy máme také P je rovno U1 ku U2. A protože musí platit rovnost zdánlivých výkonů, dostáváme poměr I2 ku I1. Aby snad někdo neřekl, že jsme na to všechno přišli tak nějak selsky a spíš omylem, ukážeme si důkaz pomocí první Maxwellovy rovnice. Tu také známe pod označením zobecněný Ampérův zákon. Tak či onak, rovnice nám říká, že cirkulace vektoru intenzity magnetického pole H po libovolně orientované uzavřené křivce C je rovna součtu celkového proudu, což může někomu znít také takto. Pokud to máte stejně, vzpomeňte si na magnetické pole v okolí přímého vodiče protékaného proudem. Prakticky tam jde o to též, jen s jednodušší geometrií. Dobrá, integrační křivka vypadá takto, směry proudu už jsme si určili dříve. Tak nezbývá než dosadit. Novida, pravá strana rovnice je celkem jasná, ale co udělat s tím bubákem na levé straně? Vzpomeňme si na náš výchozí předpoklad ideálního železa. Tam přeci platí, že relativní permeabilita je prakticky nekonečno, tedy z mého pohledu je levá strana nulová. To nás ale přivádí zpět k rovnosti magnetických napětí na primární a sekundární straně. A tady potvrzuje náš předchozí výsledek. Abychom ale nezůstali jen u chrlení prázdných vztahů, je potřeba si to nějak interpretovat. Asi neuděláme velkou chybu, pokud budeme ideální transformátor vnímat jako takovou matematickou převodovku. Ta nedělá nic jiného, než že podle převodu, tedy podle počtu závitů, mění velikosti napětí a proudu na primární a sekundární straně. Samozřejmě při zachování stejného výkonu. S tím, co už víme, je možné přejít od fyzikálního modelu nahoře k jeho obvodové interpretaci dole. Tak, jak jsme si ukázali, násobí a dělí. Nic víc. Stejně jako vy, i já jsem tvor líný. A pokud je to jenom trochu možné, věci si zjednoduši. Když teď víme, že tato kouzelná krabička převádí elektrickou energii jedněch parametrů na tu samou elektrickou energii, ale jiných parametrů, proč si zcela nevynechat s tím, že si to zkrátka budeme pamatovat? No ono to jde, ale je rozumné si na kapesníku udělat uzel, jinak tu informaci v zápalu boje brzy ztratíme. Ten pomyslný uzel může být třeba čárka nebo jiná značka vhodně umístěná v okolí přepočítané veličiny. Naši zátěž pak můžeme s klidem převést na primární svorky s tím, že výkon, který na ní měříme, zůstává stejný. Jsem si jistý, že zavedením určité konvence se věc jenom zjednoduší. Proto si budeme pamatovat, že U1 je U2 s čárkou a to se rovná P krát U2. U2 s čárkou je tedy sekundární napětí přepočítané na primární stranu. Také bude platit, že I1 je I2 s čárkou a to je I2 lomeno P. Stejným způsobem pak přepočítáme impedance, tedy máme Z1 je Z2 s čárkou a to je Z2 krát P na druhou. Takže výsledek předchozí úvahy je tento. Obě varianty jsou vzájemně ekvivalentní. Tahle rošáda ale nebyla cílem, jen nám umožnila zavést si konkrétní pravidla pro převod veličin ze sekundární strany na stranu primární. Vraťme se proto k původnímu scénáři. Říkali jsme, že ideální transformátor jen násobí a dělí. Nic složitějšího od něj čekat nemůžeme. Co ale čekat můžeme, je fakt, že příroda je k nám mnohem drsnější, než bychom si přáli. Ani vodič, ani magnetické jádro a konec konců ani vzduch není zdaleka tak ideální, abychom u tohoto poněkud zjednodušeného modelu mohli zůstat. Začněme pozvolna tím, že zcela opustíme myšlenku ideálního magnetického obvodu. Ten okamžik nám znatelně poklesne relativní permeabilita jádra, tím nějak nepřeháníme, protože z původního nekonečna máme hned jednotky tisíc. To se nám zápětí propíše do levé strany této rovnice. Vidíme, že už není nulová. Jde o nějaké číslo a prozatím vůbec neřešme, jak velké. Důležité je, jakou fyziku za sebou levá strana rovnice vůbec skrývá. Nemusíme přemýšlet dlouho, protože každý ví, že jde o vliv magnetizace jádra. A protože energii, kterou k tomu potřebujeme, se neobjeví mávnutím kouzelného proutku, ale musí uhradit napájecí zdroj. Můžeme říci, že jde o magnetické napětí tvořené primární cívkou a takzvaným magnetizačním proudem. Tento proud je tedy zodpovědný za magnetizaci jádra. Rovnice, jak je vidět, kombinuje primární i sekundární veličiny a abychom z toho něco vykoukali, bude výhodné součin N2I2 převést na primární stranu. Před malinkou chvilkou jsme si ukázali, jak na to, tedy rovnou napíšeme, že N2I2 je N1I2 s čárkou. Když nyní rovnici podělíme N1,
Dostáváme celkem zajímavý výsledek, totiž že I1 je dáno součtem magnetizačního proudu a proudu I2 s čárkou. Jde vlastně o tento zatím neexistující uzel obvodu. Uvedený vztah je možné naplnit pouze zapojením další pasivní součástky mezi tyto dva uzly. Součástkou odebíraný proud navíc musí mít jalový charakter, jde přeci o magnetické pole akumulující magnetickou energii. Takovou funkci splňuje například induktor. Tak, hotovo. Odteď říkáme, že jsme do obvodu přidali magnetizační indukčnost. Jako další přijmeme fakt, že ani měď, ani vzduch nejsou magnetické izolanty. Část magnetického toku si pak tímto způsobem zkracuje cestu, čím se efektivně vyhýbá práci. Tomuto toku také říkáme rozptylový a jak je vidět, zabírá vždy jen s tou cívkou, která jej vyvolala. Po vzoru magnetizační indukčnosti i v tomto případě budeme rozptylový tok v náhradním schématu reprezentovat indukčností. Zaměříme se teď na primární stranu. Velikost rozptylového toku je úměrná proudu tekoucího primární cívkou, přičemž magnetický tok od cívky sekundární na ní nemá žádný vliv. Dále vidíme, že pokud při stejném proudu primární cívkou zvětšíme rozptylový tok, pak úměrně tomu klesá tok hlavní. Důsledkem je pokles indukovaného napětí na sekundární straně. V překladu to znamená, že na transformátoru vzniká úbytek napětí. Z toho, co jsme si právě řekli, vyplývá jediná správná možnost zapojení rozptylových indukčností, totiž do série s matematickým transformátorem. A máme štěstí v tom, že to samé platí i pro sekundární stranu, takže pochopit tuto úpravu pro nás nebude žádný problém. Dále do hry vložíme joulovy ztráty primárního vynutí. Tento ztrátový výkon generuje teplo a je tedy nutné najít nějaký pasivní elektrický prvek, kterým bychom byli schopni v obvodu činný výkon modelovat. Ano, není třeba dlouho vybírat, je to rezistor, takže teď už jen zbývá vymyslet, jak ho do obvodu zapojit. Moc složitá úloha to není, protože už víme, že jim musí protékat právě proud I1. Také víme, že na tomto odporu vzniká úbytek napětí, o který se dále sníží napětí na výstupu. Čili jediné rozumné umístění v obvodu je spojit jej do série s primární indukčností. Stejnou úvahou bychom dospěli k témuž i na sekundární straně. Oba dva odpory nyní reprezentují ztráty vyvinutí, které se dají snadno určit z Ohmova zákona. A zbývá ještě jedna věc, která nám na čele formuje poměrně hluboké vrásky. To věcí jsou ztráty v jádře. A správně jste si vzpomněli na ztráty hysterézní a ztráty výřivými proudy. Obě komponenty jsou úměrné druhé mocnině napětí a teď mluvíme o tom indukovaném. Proto rezistor, který ztráty v železe reprezentuje, připojujeme paralelně k magnetizační indukčnosti. Nejde tedy o odpor železa, jak se mnozí domnívají. Doufám, že toto jsme si dostatečně zdůraznili. Nyní jen stačí udělat poslední úpravu. To je přepočítání sekundárních parametrů na primární stranu. Získáme tím mnohem jednodušší náhradní schéma, které je možné snadno řešit symbolicko-komplexní metodou. Z pohledu reálného světa je při přesunu sekundárních prvků na stranu primární nutné dodržet nejen výkony, ale také úbytky napětí, které na nich měříme. Pomocnou ruku nám v tento okamžik podá impedanční převod, který jsme si již dříve odvodili a ukázali si, že jen stačí dané impedance násobit jeho druhou mocninou. Matematika se pak postará o zbytek. Takže ekvivalentní obvod by vypadal asi takto. Tenhle ocásek už nikdo nepotřebuje, takže jej v klidu můžeme zahodit. Na těchto vztazích je krásně vidět, jak zmíněná ekvivalence funguje. Stejným způsobem bychom mohli primární veličiny přenést na sekundární stranu, otázkou však zůstává, co bychom tím získali. Náhradní schéma máme pohromadě a určitě by se k němu dalo povídat klidně další 2 hodiny. Už teď je ale video až nezdravě dlouhé a bude lepší si zbytek nechat na nějaké další pokračování. Za sebe doufám, že jste z povídání pochopili základní genezi a fyzikální podstatu náhradního schématu transformátoru, což bylo hlavním cílem a náplní tohoto videa. Nyní nezbývá, než se s vámi rozloučit a těšit se na shledání u další části teorie elektrických strojů.